Dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám. Jsme tu opět u Kosaxu, trojky, multiplayeru. Jedeme 2 versus 3, já jsem v tom týmu ve třech lidí, akorát abyste chápali, že vlastně oni mají nějakých, asi ten jeden má 300 výher, ten co to založil, a ten další má zhruba tak 200 pade, tam ten má 330 nebo tak nějak, jo, takže to takhle rozdělili. No, uvidíme, jak to půjde. Je to taková trošku jinčí mapa, nějaký poloostrově nebo co. Tady je voda, takže zase míně pések. Jak ten týpek, co to založil, tak myslím ještě streamuje nebo co, protože vlastně měl... Vlastně jsem tam viděl napsaný popisku toho, že stream YouTube nebo něco takového, jo, takže tak. Tak, co my teď postavíme? My teď musíme čekat, aby jsme mohli postavit tržiště, tak musíme čekat na kovárnu. Mám nejmíň zatím, ale to asi nevadí. Jo, tak nejdřív postavíme teda, no, co potřebuje na tržiště? Skladiště. Tak šup, dostav ho. To je teď, jakoby, není to nejdůležitější mít, máme období v míru 30 minut, takže nemusíme zas tak nikam spěchat, ale já radši vždycky, jakoby, spěchám, dá se říct, jo. Tak, já se musím kouknout, jak to tady vypadá, jak to tady vůbec, jakoby, je. Tady postavíme takhle kasárnu, aspoň zatím jednu, protože mělo by to být teoreticky spojení veprostřed, protože tam bylo napsané poloostrovy. Takže jakoby ne ostrovy, jenom. No uvidíme, postavíme tady řád na zlato. Ještě jedno skladiště, ať to nemají tak daleko. Pak tady můžeme postavit. Teď se nepostavím, co? Tohle. Super, už to nějak jede. Tady už nám to tady odsejpá pěkně. Tak, my už budeme potřebovat posílat lidi na jídlo. To vypneme. Zatím, a aha, tak to jsou ostrovy. Nevím, proč tam bylo, no, překročit to asi nemůžeme, co? Takže asi ne. Ale oni je taky dělají, tak my je taky budeme dělat, to víš, že? Výroba některých jednotek byla pozastavena. No. Co se dá dělat? Máme málo toho jídla. Tady kapacita polí, jasně. Tohle už taky máme dostavené. I na to. Postavíme si další kasárnu asi. Dělostřelecký sklad taky můžeme postavit, ale zatím asi nemusíme. Já bych tady postavil možná... takhle nějak ten přístav aspoň. Já to teda s tím neumím, já jsem s přístavem nikdy nehrál. Tohle je první mapa, no vlastně ne první, ona je to jakoby druhá, ale tam jsme jakoby si lodě zakázali, nebo řekli jsme, že je nebudem používat, a to se mě ani vlastně nenatočilo, mi to v půlce hry spadlo, což mě strašně naštvalo, protože to byla hodně dobrá hra. Ale bohužel. Když to spadne, tak to prostě spadne. Tak, my tady dáme postavit ještě jedno skladiště. Třeba tady takhle. Já nebudem najímat. Už nemáme ještě ani pořádně jídla. Nemůžeme najímat jednotky. Tak.
Tak, stavíte si nějaký věže, nebo ne? Že vy jste, no, i ty týpci, co hrajou se mnou, tak jako nemají o nic víc výher než já, jo, takže... Takže to je takový... Tak vás pošleme na to dřevo tady. Potřebujeme dřevo. Tak, jídla už by mělo být docela dost, si myslím. Jsem to postavil. Jo, to skladiště, jasně. Třeba na kamen. Jo, a stáje si dáme potom stavět. Hned, jak tady dostaneme přístav. Když nebo jakoby má to smysl. Já vůbec nevím, jak totiž ty lodě fungují, jo, takže... Jakoby vůbec nevím, prostě. Tak, my už začneme tady dělat teda ty vojáky. Že už prostě potřebujem. Teď si mám dělat vůbec i pikeníry, nebo já jako nevím, jak to mám. Pouze k rybaření, nemůžeš se účastnit bitev, jo, to mě nevadí. Jdem nám dělat třeba tři a budeme mít aspoň jakoby zajištěný jídlo. Jo, my bychom taky měli do těch dolů už někoho dávat, co? No jo, tak jdem na to. Vás pošleme teda takhle a začneme házet do dolů, protože tam ubejvá zlato a máme tam jenom jednoho týpka. Tak, pojďte tam, do toho dolů. Pojďte to ještě doplnit, ještě postavte. Tady jdu na uhlí a na železo. Bezvadný. Já tady dám přece jenom stavit nějaký ty. Jo, nemůžu. Aha, nevadí. Tak, za chvilku budu moct další radnici postavit. To je dobrý, to určitě budu chtít. Určitě budu chtít, protože lidi se mě budou tady 100% hodit. Hej, jak to, že nemůžu? Jo, ještě jenom tak teď. Paráda. Chci to postavit. Tak, už máme aspoň teda důl na všechno, takže už se nám to pomaličku generuje, což je dobře. Já jsem ty mlejny neudělal tak, abych je spojil, no nevadí. Co se dá dělat, teď už to nespravím. Tak, už mě tady i ty lodě rybaří, což je v pohodě. A myslím, že víc jich asi dělat nemusíme, že to asi nebudu úplně tak jako hrotit, ale... Dobře, lepšíme tady nějaké věci. Tady ještě pořád nemůžeme nic, to je docela škoda. Takže bychom potřebovali efektivnější těžbu dřeva určitě. To by se hodilo. Tak a vy pojďte chodit tady třeba na ten kamen, nebo tady na to dřevo ještě. Trochu aspoň. Normálně klasicky tady budu vylepšovat hodně dělostřelecký sklad postavíme, když ho asi nebudu chtít využívat, tohle taky potom můžete postavit. Jo, tu jízdu, já nedělám jízdu, jejda. A chci vůbec dělat jízdu? Já nevím. A tak asi jo, tak třeba tady ty dragouny můžeme dělat. Uvidíme. No já bych si měl teda zlato šetřit určitě tady na tohleto. A potom tady si šetřit ještě aspoň 500 zlata na efektivní těžbu dřeva, protože to podle mě se určitě hodí. Takže až budeme mít 550 zlata, což bude teďka,
Tak to klikneme. Tak, vás týpky pošleme tady na zlato ještě. Efektivní těžba dřeva, takže dřevo už si myslím, že řešit jakoby nějak moc nemusíme. Máme tady ještě na kameny. Mám ještě krásných 15 sekund, 15 sekund, 15 minut. Válečná lotnické třídě, snadná říditelnost, vysoká rychlost pohybu, pomalá střela při střelbě, mají skut spotřebu uhlí a železa. Zlato, zlato, ty kráso. To jsou drahý lodě teda. Zkusíme tam takhle dvě plácnout. Tak, pošleme třeba tady na jídlo. Zbytek lidí. No, my teď asi musíme klasicky normálně vylepšovat všechno, všechno, co nás napadne, všechno, co uvidíme. Tak prostě vylepšovat, no. Tady někde, kde je ten, na ty lodě? To je tady, ne? No je typy lanový, ty je krásu, tak to je hodně drahý. 22 tisíc zlata na to asi kašlu. Že bych udělal 18. století, oni určitě budou mít 18. století. 5000 zlata, 5000 železa, no. To už tak jako by můžeme rychle nakoupit, že jo, když budeme mít hodně surovin, takže... Takže možná bych to udělal tak, no. Teď hledám nějaký, tady jsou ještě doly, to vím. Tak to tam pošleme. Super, super. Cena rybářských lodí, to asi moc nechcem, dáme tu těžbu toho kamene. Dochází ti zlato, no, on se zase vygeneruje. Já mám fakt hodně, hodně málo. A na druhou stranu zase mám stejně jak tady ten týpek, no, který má nějak 250. Nebo kolik toho má. 250... výher, nebo co to tam měl. Tak, my teda potřebujeme tady nějaký vesničany na... Tady na obraný věže. To si myslím, že budeme určitě potřebovat. Tak, jak ty tady máme nějaký... Vyšleme zatím sem. Tam asi můžeme víc, že to asi můžeme vyslat třeba semka. Takhle sem, do volného prostoru. Tak super, další volný ruce. Provylepšíme ty vojáky trošku, já nevím vůbec, snad se to vyplatí, jo, protože fakt jako nevím, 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 jak vůbec tady ty bitvy budou probíhat, jo, takže fakt nedokážu to odhadnout. Tady koupíme si nějaký zlato za jídlo, protože ho máme dost a teď už to bude moc obchodovat, protože už máme všechno vylepšené. Tak, ještě další stáje, to bychom asi mohli postavit. A teď bychom to mohli šetřit teda na to 18. století, už 5000 zlata a 5500 železa. To asi našetříme, nebo prostě to takhle tradenem, že jo. Není problém. Vůbec není problém, máme toho spoustu. 5500 železa, no, to jsem ještě jednou. Ale mám odhalenou celou mapu a já myslím, že to je kvůli tomu. Jinak chtěl bych to jakoby, že to je kvůli... Hele, tady je prázdnej, aha, pozor, tak to jo. Tak to já mu ty lodě pošlu sem. Je to kvůli tomu, myslím, že když překročíte tady ty hranici za, a ještě jako v době míru, tak se vám ukáže takhle celá mapa, což je docela jako dobrý. Loděnice, ty krásu, ten týpek má strašných loděnicí, ale on pojede strašně na lodě.
My mu tam budeme muset rychle, až skončí, až bude lekce k období míru, tak mu tam musíme rychle vysadit. Nebo ta loděnice se nějak brání, nebo co to je? Uvnitř 120, no dobře, no tak uděláme ještě další. Jestli ta loděnice má třeba jakoby, že se nějak brání, nebo že jako jestli má, proč to postaví tolik. Nebude moc místa pro ty, na ty vojáky, no. My to bude muset ty vojáky tam fakt přesunout ještě v tom období míru, dokud galéru postavíme určitě, to jo. Se bude bez tak hodit. To mě ale znervozňuje, jak má tolik loděnic, to se mně vůbec, ale vůbec nelíbí. Tak, proměníme zase nějaké to zlato za jídlo. Vylepšíme, jasně, tady už to máme dostavený, tak dáme. Tak, dáme je taky takhle dělat. No, my budeme muset hodně rychle vylodit. Jinak ty přístavy tady, to fakt nechápu. Jestli jako fakt, jestli z toho chcou najímat jako lodě prostě a porazit nás těma loděma, nebo jakoby co to. Co to je, že jo? Oni že jo, už mají něco nahraného, tak asi jako by ví, že jo? Má nějaký. Že to něco bude dělat. Moment, já jsem. Jo, vás posílám sem, vás posílám na jídlo a vás posílám tady pořád na ty kameny, to už můžeme vypnout. To dřeva máme docela málo, jakože málo lidí na něm je. Tady můžeme klidně pár lidí takhle hodit. No, ty kráso. Nejsme na tom úplně dobře, podle mě, nebo jako teď jsme na tom dobře, ale oni mají prostě ty přístavy, asi budou stavět kupy lodí, no. Uvidíme, jak to budou dělat. My jsme tady především měli dostavit aspoň ty věže, ať máme teda aspoň nějakou tu obranu tady. Takhle aspoň je tam dáme ty věže. Tak, výborně. No, a teď prostě pojedeme dál, normálně dál vylepšovat. Mám zlato, no co se dá dělat. Tak, ale 18. století už mám, ne? Paráda. Co potřebuju na 4000 zlata, no tak jejda. Řeknu hned. Tak, dáme stavět tuhle kasárnu. Bude stavět stejně dlouho, nevím, jestli to vůbec stihneme do toho, do té doby, ale doufejme, že ano. No nic, my uděláme ještě jednu takovou věc tady. Máme tady pár takhle těch věcí. A přesuneme sem naše lodě. Jenom tady ty. Přesuneme je sem někde a nalodíme naše. Jo, kapacita se možná hodí. No, uvidíme. Hrozí vzpoura, no ale ještě pořád zlato máme, ještě pořád přibývá. Tady stojí fakt těch loděnicí, to je neuvěřitelný. Ty krás, to se bude asi pěkně sekat. Nevím, jak on má balón. On si opravdu koupil balón. Já sice balón nemám, ale taky vidím. To je co? To je co? Tam
scared, jo, já jsem taky, no. Jo, ale teď nemůžu dát do těch lodí, protože oni mají... Ne. Jo, já musím... Já ještě nemůžu asi je naložit. Ne, můžu, musím je. Nebo jenom lidi můžu naložit? Haló? Jak to udělal? Jo, tak jasně. Jasně, jak kdybych nehrál tutoriál, že jo? Ne, bubeníky nechci, chci důstojníky, uděláme tady další formaci. Zkuste jít sem se narvat všichni, nevím, jestli se tam narvete. Tak, po 40, dejme tomu. Počkat, tam se rozhodně nevejdou. Kde je ten kuň? Ten. Ty odjeď, prosím tě někam. Aha. Jo, počkat, oni určitě mají nějaký stát, který se brání, který má nějaký obrněný přístav, jo. No, zkusíme to vylodit, podle mě teda sejme, ale zkusíme to. Jo, má obrněný přístavy. Můžeš to vylodit? Haló? Ne, prosím, ne... Proč zrovna? Proč já? Proč? Proč to nejde? To nemůže jednou jít, pro boha. Tak já než, že musím přijít na to, jak se vylodilo, že jo, protože... Boha jo. No, ten nás tady zničil. Ani neviděl jak. No, asi oni si oba vzali země, který se brání. No a on se tady vylodil, jo, a já nemůžu. Nebo co? Proč jsem se tam jako nemohl vylodit? Můžete mi to rozumně vysvětlit? Já chci zkusit, jak se tady dá vylodit, protože to jako... Co se tady stalo, tak... Nádhera. Teď to najednou jde, jo? Teď to najednou šlo. To je strašně zajímavý. Že předtím to nešlo. No, moji jsou mnohem silnější, jenomže... Jeho skurvený přístavy. To je taky, ty, kdo tady tu hru... Kdo tady to prostě dělá, že takhle dá... Nějaký zemi takovouhle výhodu, že má prostě takhle... Takovýhle přístavy, jo? To... To je něco. To je teda něco. Na jídlo už nebudeme posílat, na volno ještě budeme posílat. Ale on je tady u mě? To se ani nevšim. Ale nevadí, to tady. Pojďte sem. Pojďte sem, nevím proč mi tady staví moje věže, sakra. Už asi nemá cenu moc. Tady je rozbombarduje těma loděma. Chybu, že ty věže tomu něco berou, něco jako hodně. No, neberou tomu vůbec nic. Klasicky. Tohle do nich bez tak ani střílet nemůžou. Vlastně
že ne? To jako nebudete střílet. Jo, ten je pod nás vlastně. Jo. Jo, no, je to sračka. A ještě hlavně ty přístavy jakoby ani nemůžu obsadit, jo, což je úplně největší sračka. To je úplná kravina, jak to jako potom chcete zničit, jo, když nemůžete ty přístavy ani obsadit. To prostě jako na všechno musím vzít děla a rozstřílet to dělama? Snad ne. Bohužel asi jo, no. Musíme vylepšit tu kapacitu. Jinak se tam nic nevejde. Jo, ještě jako kdyby to nestačilo, tak ty lodě mají nějaký úplně ultimátní schopnost bombardovat ty na dálku, že jo, no, klasika. A to ono tak bývá, že se to vždycky všichni nastaví podle sebe prostě jakou chcou jet taktiku a pak to jednoduše vyhrajou, protože už to mají na to, že jo, najetý prostě tu taktiku a... Takže tak, no. No, já tady nebudu prodlužovat, nebudu ztrácet svůj čas, já ještě někam musím jít. Takže se tady s vámi rozloučím a zatím ahoj.